Čaute lidi, já vás vítám u nového videa, vítám vás u prvního videa z Jurského Evolution 2 a dneska bych vám z sandboxu ukázal, co jsem si udělal. Tak pojďme na to. Sandbox a dáme ho. Nezapomeňte tady dát like a odběr a zdáme třeba. Dole bychom mohli dát třeba takových 5 lajků, anebo a 12 odběratelů. Nevím, kolik máme, ale jestli jo, tak vám strašně děkuju. No nic, počkáme, až se nám to načte a jdeme na to. Tak, už jsme. Dneska jsem to začal stavět, jsem si to zkoušel, tak jo. Tak asi začneme s tím klasikou. Tady přijedou, a tady takové různé věci, jo. Ochranka a takový ty. První dinosaury, to co máme je parasaury. Máme tady krásného parasaura. Je jich víc, myslím, že jsou 3 nebo 4. Jo, 4. No. Potom tady, kde jsou, tady máme Coelopsis, máme 4 Brontosaury a máme jich 1, 2 a tady jste, 1, 2, 3, 4 máme, koukám, tady. Potom, když půjdeme, tak tady je asi ta největší klasika, to je T-Rex, Tyrannosaurus Rex, ten se má krásně dobře, mám, že tady je moc kozy a takový, mám pocit, že asi bude nebude žvát, asi, teď se podíváme. No, dobrý, no, tady je vstup. To je laboratoř, a mám tady krásně 2 mososaury. To je jinak v sandboxu. Vidíte tady ještě někde? Tady je Mosisík, jsem ho pojmenoval. Byl první, má se taky dobře. Mám 5 hvězdiček, laboratoř, centrál, tady takhle mám Pterodactyla, no, je jich tady víc, dáme se vší, jsou tady 4, tady je kůžu, a Triceratopse, vlastně dobře, tady tak vyjížděj a tyhle Anikosaury, tady je Anikosaury, no a v dnešním videu bych chtěl tady postavit výběh pro a Stegosaura, ten se mi hodně líbí. A v dalším díle bych dal třeba Velociraptory, pak bychom mohli dát koho? Indominus Rexe bychom se mohli dát. Napište si, co byste chtěli za dinosaury, já vám je rád tady dám. To není jenom tady, můžeme ještě tady postavit další výběr a tady mi stačí taky říct, koho byste tady rádi. Jestli další, 3. mososaura a u těch pterodactylů taky. No nic, tak jdem stavit výběh. No jo. Já bych ho
stavil někde třeba tady, že by to takhle vedlo. No. Bychom pak vylepšili. Děláme si tady takhle. Dáme ke sestavu 1. Pak bych tady takhle ještě dal 1. Takhle krásně. Nic jdem zatím udělat tady. Jdeme je udělat. Jak napište mi do komentáře, jak se vám líbí můj park. Je to sandboxu, pak budou vycházet i videa z Chaos teorie. Jdeme na to. Nechci úplně těm brontosaurům. Jak zatím, než se nám to udělá, tak tady bychom mohli dát nějaký dekorace, tady. Něco k T-Rexovi. Musíme najít. To je jedno, tak pak to uděláme. Někým se jdem podívat. Bylo by to víc těch stegosaurů. Tak už mám je. Zrychlíme to trošku. Transporting asset. Asset delivered. Before I got into the paleo-creation, even I knew of the Stegosaurus. Those plates running along its length from head to tail make it one of the most iconic dinosaurs. Our guests are going to want to see it, so make sure you do right by this animal. Zpátky. Tak, vodu už tady vidí. Asset has been collected.
Tak rychle. Tam je koukám, že Mesosaurus tyhle papause dáme taky. Collecting asset. Destek. No. Ladies and gentlemen, we are pleased to welcome the Stegosaurus. Stegosaurus. Transit has commenced. Třeba jde a to máme. Tady jo. Asset delivery confirmed. Asset requiring collection. Asset being transported. Asset has been delivered. Tak. Stegosaurus. No tady další dílo bych vylepšil, ještě tady uděláme cestu a už to ukončím. Jo, vidím. To bych to tady krásně Stegosaurus. Takhle nakonečně. A já děkuji, že jste se dívali na tohle video. A tak čau.